Váha šla fakt dobře teď. Dělal jsem ji vlastně ještě v Praze, tréninkama a nějakým vypocováním. A fakt musím říct, že schazování, jak jsem už říkal i v předchozích dílech, že to šlo krásně podle plánu, tak to šlo i do finiše. Cítím se dobře, silnej, těším se, až se napiju a najím, ale především se těším na zítřejší fight a na zvedlou ruku. Vánoce proběhly úplně v pohodě. Musím říct, že teď, když se na to i zpětně dívám, tak vůbec nějak nelituju toho, že bych je nestrávil, protože jsem rád, že teď můžu zápasit, konečně další zápas. Staredown vždycky tak nějak uvědomí člověka v tom, že už reálně je tady, že už reálně se natěší pořádně na ten zápas, vidí toho soupeře, vidí ten pohled, že už oba jsou většinou připravený do té války a hned to člověka tak nakopne. Ty vole, docela to šlo, ale už se chci napít, najíst a mít klid. Celý Vánoce jsme leželi, takže to bylo takový, vole, ten zápas byl takový, vole, na hraně. Báli jsme se, že to snad zrušíme. Byla tam nějaká vánoční viróza, jezdili jsme, vole, po covid testech a podobně, to bylo naštěstí dobrý, takže v pondělí jsme to definitivně řekli, že jdeme, ale samozřejmě to schazování do toho a dieta, tak to moc nepomohlo, takže teďka, vole, nabrat síly a hurá, vole, zítra do toho, bude to dobrý. Dělal jsem 2 vany, no, a byl jsem tady před chvílí, jsem tady byl zabalený vlastně v obleku, ještě v saunovém. Takže tak, a šlo to v pohodě naštěstí, takže dobrý. Odvíjem sebu, keď začal. Pocky to sem neprepáč. To je on? Nie ja. Co to máš za sombrero? Akože nepoznáte starého Drákulu. Teším sa. Včera, keď som jedol šalát, tak mi prišla ponuka, tak si vravím, že zaberiem. To je Fight Life, takže teším sa veľmi, že takáto ponuka ešte tento rok si odzápasiť, takže. A vás začína presne o 9? Presne o 9. Bolo to všetko narýchlo, takže chalani volali v podstate, že zháňajú tých bojovníkov, takže hneď sme poslali mená, ktoré sú reálne pripravené, aby mohli nastúpiť hneď na druhý deň a sme radi, že v podstate ide Andy aj Nikolas. Bude sa na čo pozerať. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí oktagonoví samurajové a příznivci bojových sportů, a jsme tady tento rok naposledy společně s vámi, abychom v pevnosti Brno, věříme, že taky naposledy, byť to tady samozřejmě máme rádi, ale už se nám to lehoučce stejně jako vám zajídá, těšíme se na velké haly, zvážili 13 zápasů. Nejprve Octagon Underground, klobouk dolů před postojáři, kteří vzali tuhletu výzvu, a máme pro vás fantastické 4 zápasy, které se dali dohromady. Tak vznikl vlastně včera večer, den před vážením, že mi Drákula zavolal, jestli bych nechtěl se střihnout zápas teďka na 30 Octagonu. S bramborovým salátem, břiše, řízkama a vánočním cukrovým, tak uvidíme, jak to půjde, ale jsem zvyklý si v mě, že si soupeře nevybírám, že toho, koho mi tam vylosou, to s tím jdu, takže uvidíme. Extrémně zajímavý duel, ve kterém se představí i jeden ze šampionů té největší vlastně tajské organizace VMC, Andrea Snoopy Čehovský. Stejná váha 79,95 kg. I pro Andyho. Hlavní zápas turnaje Octagon Underground, Čehovský versus Tadlánek. Tak soupeř je vyšší, jak jsem čekal, takový menší stožár. Navažili jsme oba úplně stejně, co jsem tak slyšel, tak taky trénoval tak podobně, nějak před Vánoce, takže uvidíme. Tak co, jdeme na to? 4.12. jsem zapasil, to znamená, je to pár týdnů, zraněný jsem nebyl, tak proč by ne, že? Proč bych ten zápas nevzal, zapasit chci. Jediný zápas těžké váhy, to, na co se vždycky všichni těší, protože těžká váha to je zkrátka někdy vteřinová záležitost a někdy naopak dlouhý zápas, ve kterém borci překonávají veškerá naše očekávání. Uvidíme. Daniel Dietrich. 110 kg, 110. Dietrich versus Deichmann. Vypadají jako dva dobrosrdeční mladíci, ale zítra uvidíme, že to tak úplně není. Jedu zpátky, zítra mám raní, stávám ve 4, jdu robit, pak skončím, jedu tu,
bude machalajzna. A pak se buď bude slavit, anebo se pojede do jebany dům, no. Jednoduché. No, tak jsem policista v Ostravě. Takže Silvestr noční, že? Takže to bude takové zajímavé. Asi to nebude úplně klidná šichta. Cítím se dobře, cítím se připravený, samozřejmě mám žízeň, mám hlad, ale tak to doplním. Myslím, že bude stejně velký jak já, že by měl být stejně vysoký jak já. Bylo to psané víceméně v tabulkách, že nějak jak já bude podobně, takže předpokládám, že bude podobná postava jak já. Oh, je me sens très bien, j'ai fait une perte de poids, ça va, j'ai géré, ça va, tout se passe bien, je me sens très bien, franchement au top. C'est un très bon adversaire, très respectueux. En tout cas, demain, il n'aura pas de respect. On va faire ce qu'on a à faire et que le meilleur gagne. Un combat, les femmes peuvent s'attendre à un combat expéditif. Ça n'ira pas jusqu'au bout. Un combat expéditif, je vous le dis. Et c'est ce qui se passera, Inch'Allah. Hlavní předzápas zítřejšího turnaje, že za Francii se v tomhletom zápase představí jedna z velkých postav jejich scény, bývalý šampion největší britské organizace BAMMA, a tím je Cheick Konné. 84,35, 84.35, which is OK. A jeho soupeřem bude za českou stranu muž, který začal s MMA teprve vlastně před pár měsíci, ale přesto už je to velká a obávaná postava nejen domácí, ale minimálně té evropské scény. Matěj Money Peňáz. 84 a 500 k tomu, 84 kg. Peňáz versus Konné. Dobrý, tak soupeř je odhodlaný, vypadá nachystaný, zítra zápas, takže myslím, že je všechno dobrý. Já myslím, že diváci se můžou těšit na můj klasický výkon. Jsou nachystaný, jsou dobře naladěný a budu od začátku tvořit hru a dělat to, co mi jde, a nenechám se ničem zaskočit. No, teď jsem byla na pokoji za Limou, soupeřkou Bledý, a má problémy s váhou. Už nějak včera se jí dělalo špatně, asi dehydratovaná a bojuje, no, chudák holka, nevypadá úplně dobře, takže tak uvidíme, s čím přijde na váhu, no. You ready for weight? Weight? Não, tive pouquinho de problema na perca de peso agora no final. Passei mal, vomitei. Nosso clima é muito quente e aqui tá muito frio. Meu corpo sentiu muito. E aí, tô com 58.900, mas vamos aí pra pesagem. Já mám ještě pot. Uvidíme, jestli si budu muset sundávat oblečení nebo ne. Ráda bych, kdyby ne. A nedělala tam exhibicionistu, ale jako váha super. No, zjistila jsem, že se dvakrát ptala, jakou jde váhu, tak to mě trošku znervoznilo. Nebudu lhát. Ale tak hlavní je, že já tu váhu splňuju a jestli ona ne, tak to už je její problém. No a hlavní zápas, titulová bitva dvou žen ve flyweight, tedy ve váze, která má lehce pod 57 kg. A jako první přichází a také do ní přijela z Brazílie žena, která má na svém kontě 9 vítězství, jedinou porážku v rámci Dana White Tuesday Night Contender Series, a to je Mabeli Lima. 59,1 kg. To je hodně přes váhu. Její soupeřkou v tomto titulovém zápase, ve kterém, jak to teď vypadá, možná bude moci získat titul pouze ona, bude za HB Group v rámci Nedodova poháru Tereza Bleda. (56,4 kg), 56.4. Bleda versus Lima o titul šampionky oktagonu. O 2 a něco kilo, myslím 59 něco. Překvapilo mě to, že vlastně tolik, ale myslel jsem si, že převáží, ale nečekal jsem, že to bude tolik, no, ale já mám hotovo. Není to zas tak moc, abych to odpískala a já ten zápas chci.
takže bohužel přicházíme o možnost u Limy, aby šla o titul, protože nedala váhu. Netrefila váhový limit, to znamená, že jsme šli za doktorem, který absolutně nepustil dál schazovat, to znamená, že nemůžeme ani váhu opravovat, o titul jde jenom terka. Bledá. O zápas nepřijdeme v případě, že zítra naváží 62 kg 2 hodiny před zápasem Lima, což odsouhlasili i manažer a trenér. A odsouhlasil to Andrej Reinders jako trenér Terezy Bledý. My jsme to posvětili, to znamená opakuju, titul jenom terka, ale zápas by měl každopádně proběhnout a o main event nepřijdeme na zítřejším oktagonu. Takže dneska tu fotíme merch, aby bol čo najkrajší, aby sa vám ľúbil, aby ste si ho mohli objednať. Ľudsku, našu krásnu Ľudsku, modelku, ktorá bohužiaľ teda nemôže nikoho udreť, ale môže sa aspoň takto predviesť. Zmena kariéry, rapidná. Tak. Na shop.octagonmma.cz máme tornádo slev, čiže choďte to tak očakovať, či sa vám tam niečo nezapáči. Tak je to jasné, že to je sklamanie a aj všetko, že prišlo mi to proste celé zbytočné, tá príprava a to odopieranie si a proste aj tá námaha tých druhých ľudí, čo proste mi pomáhajú v tej príprave, tak všetko to vidia keby na vnívoč. Hneď na to vlastne som sa dozvedela, že priateľ Andrej bude mať zápas, takže sa to keby celé presmerovalo na neho, že proste sa teším, že on bude mať zápas a také, už to vôbec tak neberám tak skleslo. Skôr akože mám také očakávania teraz a som v dobrej nálade, takže aj keď ma to stále trošku škredlo, ale tak to malo byť.